Šlahas. Tyč. Spartianské klece a teď na druhé straně možnost 2 na 1. A je to branka. Sparta tedy přeci jenom nakonec zvládla. Tohle prodloužení už to vypadalo, že Spartané nedokáží tu zlínskou vyčkávací taktiku zlomit, ale Lukáš Rousek byl proti. Situace 2 na 1, zlínský bránící hráč tak dlouho couval před spartianským tandemem, až Lukáš Rousek seznal, že to prostě musí vzít na sebe. No a nakonec to udělal úplně nejlépe, jak mohl. Tady se ještě jednou podíváme na tu situaci. Spolu s ním tam byl Jiří Smejkal. No a Lukáš Rousek tak dlouho naznačoval přihrávku na svého parťáka z třetího spartianského útoku, až nakonec se dostal do skvělé střelecké pozice a nadlapačku Libora Kašíka. Tady to už dvakrát, třikrát vypadalo, že bude Rousek přihrávat. Nakonec to Lukáš Rousek vzal na sebe a